krásné země z východu, tam, kde vychází slunce. A pod tím šátkem. Tak zkuste, všichni to, jenom nahmatat. Nezvedat šátek, jenom nahmatat, co tam je. A možná tam jsou pomeranče. Nebo jabčko. Co ještě by to mohlo být? Třešně, obrovský třešně. Co ještě to může být? Co ještě? Co ještě by to mohlo být? Co? Krokodýl. Takový kulatý krokodýl. Co ještě to může být? Nebo vajíčko. Vajíčko, ano. Vařené vajíčko, kraslice na Velikonoc. Co ještě? Co? Bota. Bota? Co by to ještě mohlo být? Sesen. Tak vem a ukáž, co by to mohlo být. Sesen. A co se děláš s třešinkou? Co děláš s třešinkou? Ukáž jenom jakou. Ano, jaká sladká. Kde ještě má nápad? Taková červená. Jablíčko. Jablíčko. Tak ukáž, ukáž, jak bys to jedla jablíčko. A jak bys je trhla ze stromu? Já budu strom. Já jsem strom, tak utrhni. No, tak vem to, jahodu. Taky dobrá. A kdyby to bylo auto, ukáž jak auto. A jaký zvuk má, jak se pohybuje. Ano, a vemte ještě někdo autičko, že můžete jet víc. Víc vás, pojedeme autičkem. Tak, uděláme větší kroužek. Ano. Bota? Tak jaká ta bota bude? Kulatá. Tak to by mohlo být. Vezmeme podobný dvě. A tady mám nožičky. A takhle mám boty velký. Zkuste, kdo to ještě zvládne. Tak dvě míčky. A zkuste. To je těžký. Ano, zkuste. Tak můžeš vzít tyto dvě. A zkuste taky. Takový velký boty. Takový. Tady jsou nožičky. To je jednodušší. Jo, to je dobrý nápad, takhle jednoduchý. No. Takhle každá ruka a takhle jdete. Ano. Jo, takhle jdete. Já mám jeden nápad. Já to vezmu. Tady. A mám klaunský nos. Zkuste taky, jako šašek. Jako šašek, on to si nějaký nos pěkný, co s vámi. Je, my jsme šaškové, vstaneme. Vstaneme a jdeme, my jsme šaškové. Ještě jdu na procházku, do někde do království. Vem taky nosánek, modrý nebo červený chceš? Červený, nechceš. Nevadí, jdeme dál. Jdeme, Pavlík sedí. A dívat se. A dívá se na tak, jdeme k Pavlíkovi na návštěvu, dáme to za zpátky. No. To byl nos. A o to zkusíme trepit do toho stáčku. Každý si nech míček. Vemte každý míček. Tak, každý jak má jeden míček. Počkejte všichni dohromady. Budeme počítat zase, budeme startovat. Držte míček, každý drží. Jak jsme to říkali minule? A hop, jsme říkali, jo. Když a, tak ještě čekáme. Když hop, tak házíme. Tak a hop. Tak, ale nesmíme jít krok dopředu. Musíme vydržet. Musíme vydržet. Čekat, ještě čekat. Kdo to hodil? A hop. Už je to lepší, už je to lepší. Ještě Natálko, hoď tam míček. Tak, naposled, aby všichni míčky byly tam uprostřed. A hop! Je! Teď se rozdělíme ve dvojice. Já. Tak pojďme proti sobě. Je, vám to jde. A kutálíme. Na začátku kutálíme, jo? Kutulu. Trochu dál, vy to zvládáte, dobře,
míček na začátku. Kuto. Tak, když vám to dobře jde, zkuste házet. Vám to jde, krásně. Je, to je krásně. To je paráda. Šikovný. Super. Vám to taky dobře jde. Přišli povídat krásnou pohádku. Tak,
Ale protože my mluvíme africky, tak vám ji přečte paní učitelka, abyste ji rozuměli. A ta pohádka se jmenuje Jak se voda s ohněm pohádali. Povídal oheň vodě. Kdyby mne nebylo, všichni lidé by pomřeli. A voda odpověděla. To není pravda. To, kdyby mne nebylo, všichni lidé by pomřeli. Dlouho se hádali, až si řekli, že se přesvědčí, kdo má pravdu. To je oheň a to nemůže voda. A voda to zvládne. Voda. To máme dole, tak zase, to máme dole. Tak zase děláme větší krát. Taky si myslíte, že voda je silnější, nebo ne? Voda je silnější, nebo příklad, řekni. Ta voda může uhasit oheň. To je pravda. Takže hasiči mají vodu a uhasí třeba oheň, když někde hoří. A kdy se ukazuje třeba oheň, jako má sílu, až že se bojí. Drak. Jo, když drak fouká. A ještě? Když se bojíte ohně? V domu? Když se tam někdo ta círky. A co by se mohlo stát? Já se vždycky bojím. A se bojím. Ale to není tak nebezpečný. A zapalovat nebo dům. A to nematika je hrozně zlá. Hrozně to by bylo hrozně nebezpečné. No. A taky, a co? Že se mohlo vybouchnout? No, spíš když to hoří, tak jak se z toho kouří, tak je to škodlivé. Hodně škodlivé. Spíš granát. Jo. No, to je ještě horší. A kdy oheň je příjemný? Příjemná. Já vím, no? V teple třeba. Ano, když je venku zima. Na grille vaříte. No, něco dobrého. A nebo když máme maso. Vyděláš maso. A my máme taky maso. A my taky zdačko. Tušíte, co tam může být? Polštář. Co to ještě? To zamotám ještě. A pěkné. Ale měl určitě deka nebo nějaký šátek. A nebo plusik. To spolu stáhne, nemůžete mi pomoct. Všichni ne, to nepůjde. Na toto stranu, mou stranu. Šátky. Ale vemte každý jeden kousek. Každý jeden. Menší nebo větší. Máme tam i toho zároveň. Tak. Ale zase děláme kruh. Ona to vypůjčila. Podívejte se, jaký má nápad, že se to tak přesete, oheň to tak dělá.
A nebo takhle. No, ještě. A nebo tak. A nebo tak. Ano. Já taky. Já vím, a my teď